Nazdar lidi, tady Mijatoček a vítejte při další pokračování a Drakensang. Tento díl natáčím skoro téměř i hned po předešlém dílu, no, s denní odezvou. Jakož jste se trochu navil a můj charakter vypadá trochu jak, tak si ho trochu představíme. A v dnešním díle chci dělat pár domných věcí ještě a pak si dáme chvíli pauzu a budu čistipovat v PvPčku. Já jsem docela ten jeden den hrál, na expo jsem se a nafarmil jsem dobré věci, takže si pojďme představit, co se od té doby stalo. Takže jo, jsme opět v King's Hill, jak můžete vidět. A stalo se to pár věcí, já jsem se trochu na expo, trochu jsem na faréně a všechno si představíme, co se vlastně stalo. Máme určitý počet peněz, 1,5 goldu, krásné, nějaké drakeny máme, to máme za event. Potom máme ty nějaké ty znaky slávy a runy moci a tak dále. To nás zatím nezajímá, protože my to teď využívat nebudeme a budeme to ještě využívat v pozdější fázi hry. Náš charakter má takovéto vlastnosti, docela užitečné dle mého názoru. Pokračili jsme v řádu, jsme teda už několikátý, nevím kolikátý přesně, jsme legionáři, pak si to ukážeme, tam někdo to myslím má v dalších těch výzvách, to je to v těch dalších těch titlů, to je. Doufám, že se mi jak předešlý díl líbil, bylo takové trochu moc se to necítil dobře, ale snad to bude dobrý, doufám. Měl by to zase vyjít tak na hodinku, dvě natáčení a zase se střídám do dvou nebo tří nebo čtyř videí, uvidíme. Doufám, že se vám to bude líbit, no, ještě ani nevím. No, uvidí se. Jsem docela loser, já mám 27 ku 57 zápasů, takže nejsem tak dobrý, ale tak hej, ok, nevadí. Vyzkoušel jsem si všechny zápasy, abych dostal spoustu achievementů, mám spoustu achievementů, nebo úspěchů, nebo jak se tady nazývá. A už mám 169 hráčů zabitých, takže jako to je dobrý, a 100 dnes. Takže náš titul v PvP už je 1, 2, 3, 4, takže už jsme docela pokročili. Ukážeme se pak strom dovedností, nebo jak se to nazývá. A pořád jsme hodnocení jako tulačka, bohužel, nemáme žádné, nemáme ještě dostatek bodů na to, aby se byli lepší. Tak máme tady úkoly, tady je ten náš úkol z minula, máme jít do Hagenesovy kaverny, Hagestova kaverna. A pak tady máme trochu pokročilejší úkol na souboje, já jsem hrál, jak říkám, v aréně a event, takže něco málo tady je. Takže už máme to už pokročili, dokončili jsme tady z minula, děláme další a pak bude poslední o korunu. A pak tady mám ještě taky samozřejmě druhou část úkolu na to, na boji se skupinou. A dostali jsme tady tuto zbroj, kterou vám hned ukážu. Úspěchy. Pár úspěchů jsme udělali, pořád jsme vlastně tuláci, takže nemáme další hodnost. Chybí nám 90 bodů, to by nemělo být zase takový problém. Příběh už se taky pokračuje, jak můžete vidět, čeká se na vás, příběh je opravdu jenom náš. Skupina, tady nemáme absolutně nic. Třídy a postavy, to už jsem vám jinou ukazoval, můj teda. Paramechanikus má 29, čaroděj 19, range 31 a my jako, no, náš minulý variant měl 25, my jsme na 13. Co tam dá? Hlediska činy nic. A dílno taky nic, tady jsou pak vylepšování a tady jsou pak nějaké, že si máme vybavovat nějaké sety a dokončovat zóny za nějaký čas, nechápu to, tam jsem se tak daleko nedostal. Zápas. Jsme oni pokračují tyto první 4, nevím jestli vidíte můj myš, jestli ne, tak se to omlouvám, ale uvidím se dostatečně jasně, aby se to viděli. Tyto první 4 achievementy vlastně jsou na tom, jsou na to, že dokončíme od každého jeden zápas. Splnil jsem to, takže vyhrál jsem jeden duel, vyhrál jsem jeden boj se skupině, jeden boj o dobývání vlajky a jeden boj o pevnost. Pak se taky zabil, tyto achievementy už jsou pak na zabíjení hráčů. Zabil jsem jak 10 hráčů, tak 100 a teď budu pokračovat dál až na, kolik je to, 100 tisíc. Chci vidět, jak se nám dostanu, ale co na to jak bude. Takže asi tak, už máme 100 hráčů, na druhý den mého hraní, to i úžasné. Výzvy, splnil jsem dva úkoly, to byl ten první úkol, vyhraj jakýkoliv souboj v aréně a druhý úkol bylo, že vyhraj nějaký těch několik zápasů, abych dostal tu zbroj, si ukážeme tu zbroj. Tak, co máme dál? Naše talenty se trochu rozrostly, jakož jsem dokončil tu denní výzvu nebo úspěch, tak jsme pokročili trochu tady o jeden stupeň. Nevím, jak to pokročit tady, a už jsem si tady rozvolil, máme tady teda fanatismus, který nám zvyšuje rychlost a pak oblouk, který zpomaluje pohyb a útok. Zdálo se mi takovou ideální kombinace, to zase mi to líbí, než tady toto, jako dá se to, ale tohoto se mi líbí daleko víc. Švý se teda nerozhodl a v dalším
A ještě se budu rozhodovat, co z těchto dvou věcí si aktivuje. Jestli pokud mě udeří nepřítel, tak jestli budu dostat víc osti, nebo jestli já budu buchat nepřítel a budu dostat víc osti. Nevím, to se uvidí. Já jsem tank, takže by to bylo toto lepší, a tak uvidí se. Strážce to jako bodí ještě daleko, potřebuje 2000 těch prstových znalostí. No a náš PvP výkon se docela zvýšil o několik, už nás stojí 8600 za kus slávy, 4 levy, takže jsme se dostali až sem. Z těchto prvních věcí, jestli budeme způsobovat zranění ostatním hráčům, nebo jestli nám ostatní hráči budou snížit menší zranění, se si vybral, že budeme my působit větší zranění. A potom jsem si vybral, že moje schopnosti drtivý úder a tady ten oblouk bude dávat víc poškození. Místo toho, abych toto úder zlosti a ten švih dával víc poškození, tak jsem se zvolil tady toto, protože se mi to jako víc líbí. A pak tady to jsou takové sporné věci. Někdo říká, že lepší tady toto, nebo někdo zase tady toto. Každopádně jsem si vybral to, že když zabiju nepřátelského hráče v aréně, tak se mi vrátí 25% životů. A toto je, že se vám zvýší, když zabijete přátelského hráče, rychlost pohybu, toku a nějaká zlost. Takže asi tak. No to jsem odemknul docela nedávno, skoro před chvílí. A to je to, že se buď můžeme pohybovat rychleji, nebo můžeme rychleji útočit. Já radši rychleji útočím, protože jsem docela silný a můžu tady skákat, budu to skillovat, když tak doufám. Máme tady 5 resetů, a tady mám taky 5 resetů, aha, to je možná stejné ty resety, takže... No, moc to resetovat nebudeme, já jsem to ještě nikdy využil, takže to se uvidí. Možná občas některé ty kombinace jako nejdou dohromady, třeba ten fanatismus jde s tou obratností docela dohromady. To je jedno, ten zápřeh, nápřeh, ne? Nápřeh, ano, přesně tak. Tak máme další věc. Naše skilly, máme nový skill, to je omračovací skill. Je to sematická vlna a omračí všechny nepřítele přede mnou, na to působá zlost. Parání skill, ukážeme si, jako se mi líbí, krásný. Inventář, tady se toho změnilo docela hodně, že jo? Ježiš, to je vysvětlování Elime, my už chceme hrát. Já vím, pokud vás to nějak nezajímá, tak si je přepněte, já to chci vysvětlovat pro všechny hráči. Takže máme neobyčejný štít, většinu věcí jsem nějak dostal na inventář. Máme tady neobyčejný štít, takže už docela pěkný štít, tak máme nové boty na armor. Máme i nějaké drahokamy, které jsem aktivoval na jednotlivé kusy zbroje, kde jsem mohl. Tyto máme teda modré, už jsme modří, haha, to je úžasné, jo. Máme tady na hodnotu zbroje tady toto, to je kombinace zbroje HPček, zase zbroje a životy, tady je čistě zbroj, máme takový drobný mečik, který by už potřeboval být lepší, že jo. To si tím se sonem, tady máme pak kritické hlasy, hlavně jsem si obzal tým slotám, teď tam budeme mít dva obyčejné prsty, které jsou skoro stejné. Kouzelný opasek a tento pěkný kouzelný přívěšek, který hodně zvyšuje životy. Máme jestli se pletu 844 životů, minule jsme tak 500, 400 možná, takže jsme to hodně zvýšili. Toto jsme měli minulé, toto taky, mám tady esence na zvýšení poškození. Lektvary ty jsme měli, možná to jsme neměli, to je nějaký lektvar, který obnoví 756 bodů zdraví, takže skoro celé mě. Lektvar zlosti, ten nám celou obnoví zlost. Tady máme pak 4 nějaké efekty, to si můžeme ukázat, je to na jedno použití a je to nějaký pěkný efekt. Toto jsou pak eventové úkolové věci. Ale tady je pak jedna ze 4 částí nějaké hůlky, která vyvolá nějakou výlu, kterou vám pak bude chodit s náma. A toto je naše úkolová věc. A teď pak máme tady tu zbroj, kterou jsme si odemkli právě bojování v tom. Čím vyšší level té zbroje, tam je pak zbroj 2, 3, 4 a tak dále, tak se vám budou přidávat další části brně. Jak můžete vidět, tak se přeměnila jenom tělo a ne boty, toto rukavice, nárameník a helma. To se bude dělat až později. Takže asi tak, já mám rád tady tento základ. Nepokračili jsme dál v příběhu, ukážeme si King's Hill, jasné. Ne, nejsem v žádném guildě, a tak dále, a tak dále. Jak díval jsem se sem 17. body slávy za den, jsem 18. ach jo. No nevadí, to je pořád dobrý výkon za den, 25 000 bodů slávy. Každopádně, v dnešním díle si teda musíme, co udělat všechno. V dnešním díle dokončíme, nebo uděláme dungeon, nebo jak se tomu nazývá, podzemí. Podzemí se to nazývá, že jo, tady ty lokace. Dokončíme podzemí Haggesonova kaverna. Potom si ukážeme King's Hill, to uděláme teď. Ukážeme si každý souboj v PvPčku. A ukážeme si event, to bude náš dnešní úkol. Takže, jdeme na to. Takže nejdřív tady máme tyto 4 naše mastery, řekněme, nebo jak se mi říká, prostě cvičitele, které představují každou jednu hratelnou třídu ve hře. My jsme tady u této borky a nás pošle, jasné, ona nás pose za Robertem, což je ten Robertem.
Což je ten mistr v aréně a vlastně nám aktivuje ty úkoly. Já už jsem teda v ten úkol 4 z 5, jestli se pak, takže asi tak. Ani to nebudu číst, protože to je úplně zbytečné. Chci nás prostě poslat do boje. Představil jsem taky NPCčka. Učil jsem to jako minimálně v testovce. Tady tam máme kováře, který už prodává hodně věcí, tak samozřejmě tady byla svoje hodnoty seznamu. Teď ti to dělal strašně randál, frajeři. Dělal machra, že jsou silní. A tady pak máme teda Pong, kde můžeme kombinovat předměty. Je to docela drahé. Tady pak máme zadavatele, úkoly si. Máme si aktivovat teď ty úkoly? Nevím, ale jdeme teda k krajině, ať se podíváme. Kingsview je docela pěkné město, je to docela rozlehlé, že tady spousta lidí a to asi největší město. Co jsem tak zareagoval, takový tady nejvíc lidí, že jo. Ale je to docela levné, se sem toho potrvá, takže asi to je ideální. Tak, co nám řekneš ty? Jasnačka, chápu. Prakticky nic, protože my už cesta k slávě jsme 4 z 5 a děláme to, takže nepotřebujeme žádné další věci. Tak jak tento frajer, to je jakoby představitel souboje o pevnost, nás zdává odměny za souboj o pevnost, nás zase dá druhý dluh o mobilku. Já zůstanu s tímto, je lepší dělat jenom jeden, protože počet questů v tomto je omezený a nechci zbytečně to zabírat extrémně moc místa. Tak to by se měli. Jinak, tyto vykřičníky modré jsou, že jsou to opakovatelné úkoly, tyto světle modré jsou zase jakoby, nevím, to jsou také eventové nebo nějaké speciální úkoly. A žluté to jsou klasické příběhy, které jsme ještě neudělali. Tak, tyto vrchní, ty teď nebudeme řešit, protože ty jsou na vyšší level a vedou myslím do katakomb, nejsem si jistý. My budeme řešit tyto spodní, které vedou právě do Haggisovy kaverny. Myslím, že jsem to řekl dobře, že jo, doufám. A pojďme třeba s jiným frajerem, přečteme si to a uvidíme. Užitečné tretky. O nás pětých se neprávě říká, že jen hromadíme zbytečné tretky. Tak to samozřejmě není. Přines mi z Hagesových kaven nějaké vzácné sběratelské kousky a já ti naopak ukážu, co děláme s tím, pro co nemáme využití. OK. Jinak tento frajer nedává vůbec úkoly za temné mince, takže to takové, nemám to rád, tohoto frajera. Slyšel si o koruně, která své musí tady umožnit shromáždit velké poklady. Genius, který vynalezl, by měl být v Hagesově kaverně. Úhody z drahocenností. Přineseš mi za nálezné tu korunu? Puh. Ta koruna nebude bůči. Toto je vyšší u těch chlapek, ne? Chlapík. Nebo já nevím, jak bych řekl. Divně asi, protože jako on se máš takové šitoviny normálně. Jako. Ještě před časy Impéria bydlí v Hagesově kaverně mocní mágové. Moje organizace má na tom dědictví ten nejvyšší zájem. Ano, všichni jste divní, tak to řekl. Přines mi amulet diabelské oko od zemřelého Ulrika Greenstona. Dobře ti za něj zaplatím. OK, good. Tak to by se měli první úkoly. Kolik máme místa? Dost, ještě na 4. To by nám mělo pěkně vyjít. Další úkoly tam máme tady dole. A pak si pojďme tady ten vrch tady toho, co tady všechno je. Já jsem to možná ukazoval v tom v testovce, ale to ukážu znovu, protože to je prakticky nová série. Tady pak máme takovou ješibabu. Nevím, jestli je to zrovna ta frajerka, kterou hledala ta z Grimstonu, je to možné. Ale každopádně hlavně chci udělat ty Hagesovu kavernu a bez toho důvodu, že potřebujeme opakovatelné úkoly na ty denní odměny. Malisiny sestry. Malisa umí zjistit, co její sestry učinili, ale nemá povolení do Hagastovy. Já to říkám pořád špatně. Hagastovy kaverny. Je to příliš nebezpečné, nemůže se vrátit, musíš dojít pro Malisu a přinést knihu stínů, ale pozor na moje sestry. OK, čarovný čaj. Říká se, že jsi hrdinka. Mají se hledá někoho odvážného, kdo by se vydal do Hagesových kavern a provedl zde kouzelný experiment, který by ukončil řádění čarodějných víl. Pro tento účel musíš v kotlíku smíchat nožičky pavouků, třeště trolu a bla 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 bla. Jo? Tak to nezajímavé. Spozoroval jsem něco velmi nepokojeného malá paní ještě předtím, než byla na očarování. Viděl jsem tam. OK, ten překlad je hodně někdy divný, ale to je jako časté. Jednou v noci sousedku Katku háze nějaký balík. Od té doby jsem mého malého Andyho neviděla. Můžeš mi prosím tě najít na dítě? OK. Já se radši ani zeptám, kolik máme místa, máme dost místa. Když pak nějaké automaty, já jsem nepochopil, jak to je, tam něco vsadíte. S každou sázkou můžeš vyhrát, jasné, ano, tady něco vsázíte a můžete něco vyhrát. Já tyto věci nemám rád, upřímně řečeno. Jako, to je další automat. Tady zase můžeme sázet, to je to samé, že jo. Oni jsou všichni z tý samý.
Takže můžeme sázet a budeme to. Každý je jinačí, že jo? No, aspoň, že tak. Tento Fred co dává? Hoď minci. Nemám žádný čtyři jistky. To asi možná nějaké to štěstí nebo něco takového, netuším. Je tady nějaký rychlý jízdní prostředek, ale tak jako... Pochybuju, že zrovna já ho zůstanu. Popsal jsem ty věci, jo, popsal jsem ty věci, já už si to ani pamatuju. Tak to vezmeme tady, má to dole. A nebo dole. Vezmeme tady má to takovým okrajem a podíváme se teda to. Prokletí černých rytířů, co to tam je? To neznám, prokletí černých rytířů, jako to je nějaká... No to je nějaká ta asi zóna, že jo, jak se tak nazývá. Ne? To je u tady tohoto. Ne, u tady tohoto. Černí rytíři, kde jste prokletí? Můžu tam zajít za vama, dostanu? Ne, nemůžu. A tady je ten typ, který prodává ty teleporty do dalších zón, kde se dá udělat nějaké úkoly, především za drakeny, nebo drakeny, nebo jak se to nazývá, drakeny. Tady je pak týpek, který prodává koně a jízdní zvířata, především jako ne koně jenom. Může se jít třeba koupit draka, že jo, nebo nějaký velocipéd. Velocipéd. Co se tady to? A spočníky se můžeme koupit, tyku. To se hodí, oni něco přidávají občas. Body zkušenosti a pražení nepřítel a tak dále. Bombastický kumpán. Bůh jít s domou bombou, to by bylo cool. No, aspoň, že temné mince můžeme používat na takové věci a především na rozšířování inventáře se to budeme používat, takže... Oh, nic extra. Tento prodává nějaké speciální prameny zva. Jo, je to by mám dojezt ten vzorek vody, jasnačka, neboj se. Jo, ten prodává elixíry. Ale upřímně čem jako... Já jsem si nikdy v životě nekoupil elixír, jako tady. Tento prodává esence teda, přesně tak, čím větší level máme, tak tím lepší esence můžeme používat a tyto jsou permanentní. Ale jsou asi drahé. Ty jsem dřív dostával za eventy. A tento právě prodává nějaké speciální věci a barviva, když si chceme obarvit nějakou část zbroje. A chtět být cool a jako upřímně čem vážně, chcete. Toto můžeme kdekoliv opravit, že jo, a toto slouží na teleport kamkoliv. Jestli se platu. No. Co už, no? Frajere, ty prodáš nějaké zbraně? Jo, ten prodává speciální zbraně, jasné. Ho, upřímně řečeno, vážně, si ho chce někdo kupovat tady toto. Na takovém levelu, někteří báni si to kupují a machru PvPčku. Ale tak, hej, co už, s tím se nějak dá počítat. Tak, pamatuju, vrchní ulicu, kde máme tady toto, nevím si, pamatuju, co prodáváš? Tebe neznám, člověče. Tyto nabídky jsou k dispozici pouze pro prémiové uživatele. Aha. 5000 goldů. Nemyslím si, že si to jako dostanu. Vy se to nevím, jak funguje prémiový účet, ale vlastně jako nevím. Byl tam nějaký upgrade na prémiový účet, ale nevím jak se to aktivuje, nebo co, to, co mě to vlastně nabídne ten prémiový účet. Tady pak můžeme vyrábět pláště, na to potřebuje nějaké tyto různé věci, nebo... Jasnečka. Potřebuje na to různé patenty, toto jsou za peníze, a toto jsou... Za ty. Za klasické 1000 zlaťáků. Každý den si vydělám 1000 zlaťáků určitě. A tady pak borka, která prodává klenoty. Super věc. A jsem to, dám se zároveň oddělat u ní klenoty z itemů a tak dále. Přidělávat a tak dále. Co tady, proč kombinovat, můžeme zkombinovat tři klenoty a dostaneme jeden lepší. Je to docela drahé a docela složitý a druhý proces. Tady je pak skladník, kterého ještě mám zapnutého, bohužel. Musím si počkat. Tady je pak král s tímto. Jasné, to si uděláme však pak. Toto jsou úkoly, které vedou do katakomby, si se potom ty nechci dělat. Jinak arena ještě jsou dva druhy mačů a ty jsou v jednotlivých dalších městách. Ty mám takové sídlení, říká se, že ano, že na Heliosu, nebo jak se to jmenuje, tak jsou souboje 1 versus 1 a že na severu jsou zase souboje souboje of like, nebo něco takového, nevím, už si to nepamatuju. Ne, na severu jsou souboje 1 versus 1 a na Heliosu jsou souboje o vlajky a tak dále a tak. Hej, koho zajímá příběh. Tak jo lidi, já jsem se pokoušel dělat ukázku z PvPčka. Každopádně v každém zápase jsem prohrál, řekl jsem si, že asi toto by nebylo úplně ideální. Ani si to moc nerozebí dál, každopádně strašně dlouho nebo je tam čekání, některým modům jsem se ani nepřipojil. Takže jako, kaše na to, přestupíme rovnou questu k apujem ke Hagesovi. Hagesově, nevím jak, tak to bylo kaverně. 20 minut jsem se třeba připojil k bači a nic mě to nenašlo, takže říkal si kašu na to. Až se mi to někdy podaří, tak to natočím. Asi, možná. Takže ta kaverna, jak ta zóna je docela jinčí než bývala dřív, ale ta kaverna, Hagestova kaverna je tamhle dole.
Je to opět čarodějnic a budeme útočit na čarodějnice. Nevím, jak se vám tyto videa budou líbit, každopádně určitě napište, já budu velice zvědavý. Nechci tedy vyhrát zápasy, chceme například co? Tady tento vzorek, to je hlavní úkol, proč se nám vydáváme. No my jsme už mohli toto přeskočit i na další úkol, ale ne, my to vezmeme po pořadě. Tady tyto šitoviny nepotřebuji. A mohli bychom si tady dát tyto esence, abych ji spotřeboval, protože to jsou také putí. A tady jsou goblinci naši malí. Liliputi jedni. Škodolibí. Ale setnilo se tady krásně. Hej, zapněte ty světla tam. Světla bych prosil. No to je jedno. Tak. A jak vidím, tak kaverna se vůbec nezměnila. Odehli jsme checkpoint a máme další zónu odhalenou na mapě. Juhej! Hurej! Jdeme na to. Nazdar, liliputi. Pojďte sem, všechny vás zabiju. Bum. Animaci se nerespavnuju v těchto podzemích, řekněme. O, díky, dej mi to. Nalezen vylepšený sběratelův klobouk. Já vás tyto nemám vážně rád, protože oni vždycky jenom zdrhají. To je jak hráč v PvPčku, archerové. Oni jenom zdrhají a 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 zdrhají. Prostě pořád jenom zdrhají. Tak, máme první knihu. Jej, máme knížku. Můžeme si z ní vyčíst nějaké čáry, máry, podkočáry, huka fuga, muga fuk. Co jsem tady řekl, radši se neptejte, je to strašně tajné. Ale tam máme jednu travičku. Ne travičku jako travičku, ale travičku jako že tě může otravit jeden. Travičku neberte, travička není dobrá pro vás. Ani pro vaši budoucnost. Takže travička jako... Nic takového. Pojď sem, ježiši babo jedna. No, dobrý, padly nám věci. Předpokládám, že oba budou strašně špatné, samozřejmě. 31, tady máme 46 body života. Kolikže je tady? 31. To je velký rozdíl jako, to ne, toto nechci. Hodnota zbroje, nope, všichni hodnosti nepotřebuju. Tak máme tady ještě něco? Ne, jdeme dál. Jdeme dál, jdeme zabíjet ježibaby. Hod na čarodějnice začalo. No, když se předvíkávám, už to je hrůza. Ne, neber ty blbé obyčejné věci, nepotřebujeme blbé obyčejné věci. Destroyed it. Jedno zranění, to je zajímavé. Kolik to stojí tyto věcičky? No, moc teda ne, no, a si to vezmu jako takovou náhradu. A mě vyřeží židla. Tak. Nazdar, zdravím všechny pány podzemí. Co to je? Co paklíč? Máme paklíček, cool. Můžeme otvírat trojičky už. No, nemůžeme otevřít ani jednu trojičku zatím, na to potřebuji myslím 5 paklíčů. Přestaňte utíkat, už mě nebavíte. Už mě absolutně ale vůbec nebavíte. Ach jo. Takový den, ani den podzemí. No a zase zašel do podzemí, zase se pobět gobliny, víš, jako občas to jako dělávám, jako není to špatný relax, jako jenom tak. Hele, frajere, ty máš tu korunu, já to vím. Kram spun der bergu. No tak ty jsi teda úžasný. Tady jste mohli teď vidět ten můj stun nový, nebo to moje nové omráčení. A teď tady zabijem tohoto frajera. To dom dom dom. Oni už je po druhé dali neobyčejný velký meč. Já chci neobyčejný malý meč, bych prosil. Malý, ne velký. Ach jo. Za kolik je to? Za 75 stříbrných, ty kokos, tak to je dobrý. Ty peníze fakt jako jdou daleko líp než šli. Tak, vylepšíme si další statistiky. Máme kolik? Skoro 900 životů. Ta židla mě už štve, jak pořád vrže. Tam, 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 pam, pam. No a oni jsou chudí, tady vždycky byla truhlička, už tady není. Proč tady není ta truhlička? Vysvětlete mi to. Padadam, pam, pam, padam, pam. Padadam pam pam pam. Padadam pam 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 pam. Padadam pam pam pam. No jo, jsou to liliputi. Jsou to jenom liliputi. Tak to zničíme. Dáme si sem tady tohle. Oni zatím si tady užijou tady něco.
Tak. Nemáme vůbec žádné místo. Bum, šlach. To otrávení skoro zabilo. Hm. Jo, travičky si myslí, že mě otráví, ale já jsem otrávil je. To je smutné, co? Ani ne moc. No, ale nemíte s tím vysvětování, jsou to jenom jakési ježibabky. Z kaverny. Hm. Víte, on by měl rád ježibaby. Já teda ne. Ah, prsté znalosti. Kolik máme? A čo, blížíme se k tomu, že bude mě to další 500 a jenom z toho, co mi napadalo. To je dobrý. To je dobré znamení. Die. Right now. Vy se tak neotravujete, vy jste tak malý a otravní, to je šílené. Spolužák by řekl, že to jsou skoro jako já, nejenže já nejsem malý otravní. Možná jsem malý, ale nejsem otravný. Nebo aspoň myslím, že nejsem otravný. Co si myslíte, vy myslíte, že si děláte nějakou obtěžu, nebo je takového, já si myslím, že to ne. Vylepšené zuby. Ale ty bys jako ty zuby potřebovala, podle mého názoru. Nebo teď jich budeš potřebovat, protože teď si ty zuby vezmu. Pojď sem, bum, bum. Jo, tady vidíte nějak ten super skill, jak se mi zrychuje ten... jak se mi zrychuje ten můj... to není špatné. Ale jinak to stojí za prd. Jak se mi zrychuje ten můj super rychlost útoku. Ale funguje tam na tady tento první základní útok, což jako není úplně ideální, ale není to ani špatný, takže jako proč ne? Happy times. Every times. No every time, co jsem prostě řekl every times, nevadí. Co jsem si to rýmovalo a nevyšlo mi to. No nic. Zase se dupkáte. Zase se dupkáte s těma nožičkama, které jsou menší jak vaše hlava. Přečeho fakt jako co si zač? Ty hlavy jako si velké. A zvuku to ještě markantnější, jako zvuku to vypadá, kdyby mě úplně kebule. Bach, jo sakra. Občas tohle nevyjde. Tam, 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 tam. A jsme rychlejší, rychle, musíme utěkat, co nejdál dojít. Bum. Ha, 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 I kill everything. On se skládá jenom měšce, já jsem si dřív myslel, že když ty přísady namíchám ve správném pořadí, tak to bude správně, a když ve špatném, tak to bude špatně. Ono je problém, že je to pokaždé špatně. A uvidíte, co se pak stane, jak to namíchám. Tako, není to nic hrozného. Zvlášť, já tady mám extrémně vysoký level, který bych neměl mít, abych měl být tak o 2 levely níž. Aspoň. Ale ne, a budu mít odvalený výš. Protože jsem special. Kdo by nechtěl být special? Já chci být special. Aspoň to bude pak lehčí, tak jsem vždycky dělal Path of Exile, že jsem byl vždycky o level výš a byl jsem strašně cool v té zóně. Pak jsem došel do PvPčka a zjistil jsem, že nejsem cool. Bohužel. No většinou. Jako upřímně, že PvPčko v Path of Exile je ještě daleko horší než PvPčko tady, protože jako... A tam jít do PvPčka, tak to chce hodně velkou odvahu. Musíte mít super vyposkládaný build pomocí internetu, což já opět miluju. Já nevím, jak si někdo může skládat buildy pomocí internetu, sakra. Jako vážně, prostě postavím si build pomocí internetu. No, tak si ho postav, já si ho radši postavím sám. Build. Na nic něčeho ani nemyslete. Tak to se musím vrátit do té místnosti s tím kotlíkem, a my to tak jsme tady tak na okolo. Nazar, pojď sem. Nasvědčuješ nějaký hugu hugu tanec? Smůla. Tak jo, jdeme. Až budu nový animáci, že jo? No tak, nový animáci. Já chci nové animáci. Nový animáci. Já už jsem tady nový animáci. Zase ty jedovaté bahna. Předtím to byl maras, teď je to bahno. Tož jako vyber si, to chceš být. A vy jste takový hnědí, jakoby, tak jako vy jste asi nějaký takový podezřelý. Vylepšené sběratelové boty nalezeno. Už máme celý ten set? Už máme celý ten set? Pro tebe? Ukaž to, posun to. To nejde posunovat? Jako vážně? Hoši, tak toto mě hodně zklamal. To jsem jako myslel, dobrý no. Tak jsem se tady dívat. To už máme.
Jáberské oko, OK. Beru. Jasné. A kde byl ten frajer, co chtěl to se skládat ty věci dohromady? Najdi zběratelské roucho u prstajích válečníků. OK, ještě roucho potřebujeme. Ještě dostane roucho, bude spokojený, jak tady, ne. Nevím, se podrazuju si nám speciální věci v tom inventáři. Sakrš. Myslel jsem si, že jo. Esence bitvy. Gimme that. Esence bitvy se ušetříme nějaké boss fighty. Především hlavně... temné mince. Děkuji. Oh, modrý amulet. So many Nedělej si to ještě horší. Počkej, v tom mám být to dítě. Já nevím, jestli se sám chci podívat, protože se docela děsím, jako co v tom bude. Tak kdo by se neděsil, já se teda děsím celý svůj život. A i tato hra mě občas děsí. Nikdy mě ještě diabovky, čím zase bude. Ale většinou mě nejdou ty online věci. A vy mě pořád nadáváte, že mi nejde nic, ale já s tím bohužel nic neudělám. Ach jo. Hodnota kritických úderů. Ne, děkuji, já si ještě nechám tady ten kouzelný přívěšek, protože to mi dává mega bodů života. A já chci být tank. A ne nějaký... typ, jaký dá kritický damage. Nejsem mountain, nebo hora, nebo jak se mu říká, abych nosil oboručný meč a dával vysoké damage, nebo sekeru. Já preferuji meče. A no, vidíte, já jsem se ptal v minulém díle, v minulých několika dílech, včera bylo rozdělené na části, jaký kus budeme preferujete, jestli s meče nebo sekery. Zajímá mě, jestli někdo z vás odpověděl. Já si myslím, že ani ne. Už za to zapomněli za tu dobu. Bum. Ale nebojte, já si čtu každý komentář. I když možná po každé neodpovím, tak si čtu každý komentář. A je to příjemné zase točit zpátky. Nevím, sice si vy se u toho nějak bavíte extrémně. Pochybuju sice o tom, že někdo se může bavit u mojí videí. No, pochybuju. Doufám, že by se někdo jako mohl občas zasmát. Třeba ty tam vzadu, co se nám směješ? Dávej si pozor, ne? Já vidím všechno. Tak fajn. Jej, ano, experiment nevyšel. Sakra, kde se to... Jo, hen tam to je. Za 17, jako vážně? To co je za cenu? Z toho mě se mě mám zježijí aj vlasy. Ty pro, za 17, jako vážně? Ty kokos, ty ceny jsou hodně vysoko nastavené, jako. Redukce, já to mám trochu víc, já to mám myslím o 40, o 41%, o 40 je tma. Jsem special. Můžeš mi jenom závidět, mám to o 42%. Nejak malé věcičky, za pár procentek. Já jsem vždycky lepší. No, ne vždycky, ale jako většinou jsem to byl. Nebo aspoň jistým. Tak máme tady vodu, vzorek vody. Balíček, všechno máme. Ty nám tam ve městě řekne, ty jsi úplně úžasný, ty jsi všechno našel. A já řeknu, já vím, já jsem úžasný prostě. Já nejsem úžasný, ale jsem úžasná. Tady v tomto hře. Bum, bum. To je krása, se já tím mečem švihnu a všechno prostě umře. A ještě tam máme rád taky dělání tady toho letu. Bum. A všichni jsou otrávení. Bum, šlach. Tito animáci jsou ještě žlutí, takže ti by ještě jako mohli být dobří jakoby. A něco mi jako dávat, nějaké kapačky. Tak pojď vědmo. Nejsi vědmák, abych tě ušetřil. Bum. Bum. Potřebuji pečetní prsten, nepotřebuji pečetní prsten, na co by mě bylo. Jako prstení nosit je cool, jo, ale já jich tady v této hře nepotřebuju. Protože já už dva neobyčejné prsteny mám. A jsem s nima značně spokojen. Neutíkej pořád. Umři. A ty taky. No, dobře poslouchají. Dobře poslouchají frajíci. Jen tak dál. A budu s vámi naprosto spokojený. Bum, bum. Jako mě dobrou výbavu se občas hodí jako.